A děti si hrajou! Ne asi. Co řekla? Já jí rozuměla, Vinčaní natrhla, ale... Já jsem měla se píče moje natrhla. Taky pomalý. Jo, ale v tom prostředku je to pomalý. Denny, sedni si na prdel, to tak nebolí. Takhle na to si na prdel, vole, na tu tyč, to tak nebolí. Hej, daj si to fakt trošku pomalu, to musí to hajat. Hej, kolik je? Kolik je, Denny? Moment, já ti to neřeknu. Já mám v bundě. Já ti řeknu, počkej. 5-3. 5-3. Ty máš telefon, křižej na telefon. Ty vole, já se pošůdám. A ne to poslám. Moment, co pak? Jasný, tak si budeš vzít.